kravaťákům už dneska nikdo nevěří. Ani já ne. Rád si občas dělám legraci sám ze sebe. Ale nechci, aby ze mě někdo jiný dělal šeška. Používám vlastní rozum. Co vy? Svět je jedno velké jeviště. A my všichni jsme herci. Naštěstí máme možnost promlouvat i do scénáře a dokonce do režie. A takže vlastně my sami rozhodujeme, jestli náš život bude spíše komedie nebo tragédie, anebo jedna velká, příliš dlouhá reklama na supermarket s diskontními cenami. Chcete, aby váš život připomínal žebráckou operu, až půjdete do penze? Nebo bude lepší mít něco na účtu? Je to váš život, váš příběh, váš scénář.